Česká televize uvádí španělský seriál Aša. Modrá, růžová auto kuchyň. Dobrý bože, co to je? Růžové péro. S tím musím okamžitě něco udělat. Růžová je pro holky a modrá pro kluky. Vždycky to tak bylo. A tak by to mělo zůstat, ať se říká o rovnosti mužů a žen, co chce.